Vítejte u dalšího podcastu Wheel of Cycling. Dnes je naším hostem Adam Čoupalík, český závodník týmu Elkov Kasper a taky výtečný krosař. Adam je jednak mistrem republiky na silnice z roku 2020, ale taky více mistr světa v kategorii 23 let. Závodník, který má za sebou starty ve světovém poháru nebo závodech Super Prestige. Takže Adam, ahoj. Ahoj. Abych tomu ještě doplnil, má za sebou i belgické angažma v BKCP nebo v Korendonu, v týmu si zažil Matěje van der Poole a nebo teďka Benatar, na který jezdí super v Ineosu. A, takže my se v tom dnešním podcastu budeme věnovat i e, těm více disciplínám, cyklokrosu a silnice a té kombinaci a také tomu, jak se teďka, žije v českém pelotonu, protože Adam je teď závodník vlastně nejlepšího českého týmu Elkov Kasper. Takže ty máš za sebou další silniční sezónu. A jaká byla? Tak uh, myslím si, že byla dobrá. Nebyla úplně podle, podle těch mých představ, ale když se na to podívám zpětně, tak, uh, tak tam ty výsledky nějaký byly. Trošku, trošku, mě uteklo uh, to jaro, byl jsem tam nemocný uh, a pak v prázdninách dva etapové závody, které měly být takovým vrcholem Tour de Alsace a pak Saskatur. Tak pro mě, tak, tak, pro tým, tak jsem byl znova nemocný, takže, takže, tyhle ty závody mě mrzej, ale když se na to podívám zpětně, tak to zase tak špatný nebylo, ale je zase co možná zlepšovat na příští rok, trošku jsem se z toho ponaučil. Myslím si, že, že ten rok příští bude o trochu lepší zase. Uh, těch silničních sezón, takových plně silničních za sebou úplně tolik nemáš. Co je pro tebe největší změnou? Tak změna je asi ta, uh, ta dílka té silniční sezóny. My jsme byli zvyklí, když jsem byl uh, vlastně v tom cyklokrosovém týmu i, i v těch mládežnických kategoriích vlastně voďáků, tak uh, jsem většinou do těch silničních závodů naskočil někdy v uh, Dubnu, květnu, závodil jsem do konce srpna pak od září až do ledna, potom v Belgii až skoro do konce února byly ty cyklokrosy, takže teď se mi to trošku posunulo, začínáme závodit koncem února, začátek března a ta silnice trvá až do půlky října. Takže v tomhle tom je to trochu jiný a pak samozřejmě ten trénink trošku přes tu zimu probíhá jinak, který jsem byl zvyklý závodit. Dneska ta příprava je hlavně nějaký ty objemové tréninky, soustředění pak v v tom Španělsku, kde, kde je příznivější počasí a, a trošku odpadlo takové to trénování doma nebo, nebo, i v tom Beneluxu v té zimě ve vodě, krátké tréninky intenzivní, takže v tom je to jiný. No. Letos si dokázal vyhrát český pohár, Škoda Cup, silniční český pohár. Um, tyhle závody tou veřejností nejsou tolik vnímané, no, protože se nevysílá v televizi. Um, nicméně, jaká konkurence se schází na českém poháru? Tak uh, myslím si, že uh, když to budeme brát na to celkový pořadí, tak pak ta konkurence je ve směs hlavně z těch českých závodníků, z těch uh, českých, českých týmů. Ale jsou tam i závody toho českého poháru, kam, kam přijíždějí zahraniční závodníci. Letos tam bylo součástí i, i závod vlastně V4, který jsem tam počítal v Brně, který patří pod, vlastně, pod druhou kategorii toho, těch UCI závodů. Takže nějaký ty závody jsou líp obsazený, nějaký, nějaký malinko hůř nebo hůř v uvozovkách jsou obsazený jenom těma českýma závodníky, ale, ale ta konkurence tam si myslím pořád je. A my závodníci to vnímáme tak, že samozřejmě chceme zajet co nejlepší výsledek a, a, a to, že se podařilo vyhrát celkově, tak to byl takový bonus. To znamená, že na těch závodech SRL V4, to je čtyřka, hmm. tam se potkáte pravděpodobně Německo, Polsko, a rakouské no, jsou, týmy. Jsou to hlavně tady jako okolních zemí týmy. Občas tam zavítají nějaký exotický tým, když to řeknu takhle, ale, ale uh, jsou to ve směs země a. Pak tady ten, ten český závod se, se počítá i do toho škoda kapu. Hmm. Když se podíváme tedy na český pohár, jakou hodnotu má tenhle úspěch um, jednak pro tým, jednak pro tebe osobně, a jednak s pohledem do zahraničí? Protože co si budeme říkat, čeští závodníci chtějí do zahraničí, už jenom kvůli penězům, lepším závodům a tak dále, a tak dále. Takže jakou hodnotu má úspěch v českém poháru Škoda Kapu? Tak hodnotu, já si myslím, že já bych to bral i, je to takový uh, za tu celkovou sezónu uh, od nás týmu, tak uh, co já jsem jako v hradeckém týmu vlastně, kdy, kdy všechny ty, nebo většinu těch českých pohárů absolvujem, tak uh, si před sezónou úplně nestanovím nějakého toho lídra, který by na ten český pohár uh, se měl zaměřit. Nicméně se to pak po těch třeba dvou závodech ukáže, kdo zhruba tam, tam zahal ten výsledek. Ale berem to závod od závodu a pro tým to znamená v, určitě není to úplně jeden z, jako z cílů té sezóny, ale, ale, je to dobrá reklama, je to i taková jako prestiž, že potvrzujeme, že patříme, patříme patřím k té špičce v Čechách, takže když to od nás se to podaří někomu vyhrát, tak, tak je to takový potvrzení té kvality. Znamená to, že i pro vás jsou vrcholem sezóny ty zahraniční závody? Pro mě určitě. Samozřejmě každý závod, když je nějaká ta aktuální forma dobrá, tak, tak, tak se snažím vyhrát. A to se třeba potvrdilo na tom posledním závodě, kde já jsem zůstal vlastně s Michalem Borošem v popředí těch toho českého poháru a pak nakonec až ten poslední závod rozhod, rozhod kdo vyhrál. No. A samozřejmě je to taky nějaká týmová taktika, ale, ale, je to o té aktuální formě, no. takže když se někomu daří z týmu, tak, tak má určitě i šanci jako se předvést na tom, na tom, závodě třeba u nás. Ale prioritou zůstávají ty, ty zahraniční starty. No. Hmm, takže když pak třeba jednáš o nějakým zahraničním angažmá a argumentuješ tím, že se vyhrál český pohár, má to, má to nějakou hodnotu? Uh, tak je to zase takový jako bonus, bych řekl, pro, pro ty třeba pro ty týmy, že, že vědějí, že ten závodník po celou tu sezonu měl nějaký, nějaký, kvalitní umístění, ale že by se s tím dalo nějak jako na, tom, na tom trhu prezentovat, v tom cyklistickém, tak, tak si nemyslím. Jsem hrozně rád, že tady máme někoho, kdo vlastně prožívá teď ten profesionální život v Česku. aby jsme fanouškům ukázali, jak to vlastně chodí tady u nás a jak vy prožíváte ten profesionální život. Pro tebe osobně ty jsi odchovaný táborák, cyklokrosář, měl jsi hrozně skvělý výsledky junioři juniori 23, pak si předstoupil do, do Belgie, do prestižního BKCP. A představím si, že tam bude velká konkurence a Belgie se je to ostrýma loktama, bych řekl. Uh, co pro tebe teď znamená to silniční angažma v Česku? Tak přímně uh, třeba v juniorech jsem na to asi vůbec nepomýšlel. Uh, vlastně z junioru jsem naskočil tenkrát do nejlepšího cyklokrasového týmu na světě a, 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 ty vědiny byly úplně jinde. Nicméně po těch letech uh, jsem jakoby začal vnímat víc i tu silniční cyklistiku a tak. Tak jsem o, třeba o našem zrovna týmu Hradeckým, tak, tak jsem věděl, že tu kvalitu má. Ten tým má ty výsledky už už řadu spoustu let, funguje na té nejlepší úrovni asi u nás, co jde, co, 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 co bych řekl. A teď to angažma vnímám takže že zase jsem nazbíral spoustu zkušeností za ty roky tým má výborný program, takže to beru i jako šanci, abych se ukázal třeba na těch závodech zahraničí, a, ale stále doufám, že, že bych se ještě dostal jednou z, znovu ven do nějakého zahraničního týmu z první nebo z druhé divize, takže e, za to angažmá tady v Čechách jsem nesmírně rád, vážím si toho, že tady takový tým je a, a že funguje už tak dlouho, takže, takže pro mě je to v, v současné chvíli jako dobrá dobrá stanice a myslím si, že je to motivace třeba pro český závodníky mladí dostat se do takového týmu na takový úrovni. Hmm. Alko v je nejlepší český silniční tým, jaké jméno má v Evropě? Uh, Řekl bych, že že dobrý určitě ty uh, ať už to jsou závody první kategorie nebo druhý, tak, uh, tak ten tým, tým tým každej zná, myslím si, že že to potvrzujeme těma výsledkama, v Europe Tour patříme k tomu, k tomu, nejlepšímu, takže, takže ten tým je vnímán, vnímán, dobře. Co to trošku, nechci říct, narušuje, ale, ale dělá takový jiný jméno tomu týmu, tak je určitě ta, ta, ta národnostní jako sestava, tím, že jsme vyloženě český tým, tým je vlastně podporovaný a vyložená ty český závodníky jsme pod střediskem sportu takže, takže ty zahraniční závodníky ten tým s nima nemůže až tak dobře pracovat takže, takže v tomhle nás bych řekl možná trošku brzdí ten obrázek toho týmu, že, že tam jsou jako jenom Češi, ale, ale jinak ten tým zná když jsem komunikoval s nějakýma týmama z té první, z druhé divize takže samozřejmě o našem týmu věděli a myslím si, že, to, že, se nám to jako každý rok uh, daří to potvrdit, no, že, že, patříme k té Evropě, Evropě v naší divizi k tomu fakt k tomu nejlepšímu. No. Tak už máme spoustu kluků, který se právě s Elkovou Kasper dostal do zahraničí i do první divize, třeba Pepa Černý, hmm. nebo bychom našli další, takže jistě to jméno není špatný. Um, je to tady i pro tebe trošku přestupní stanice, že pořád máš hlavě, že bys si chtěl se dostat do zahraničí? Jo, v, v, nebo cítím se pořád relativně relativně mladý, takže to, to zahraničí mě pořád láká a nechci to nazývat jako přestupní stanice. To si myslím, že to jsem vlastně v takový, takový angažmá taky začal, když, když jsem vlastně skončil v Belgii, tak jsem byl nucen na hře si hledat tým. Na poslední chvíli jsem našel tým, tým v Německu kontinentální, takže tam jsem strávil necelou sezonu a pak už jsem se domluvil vlastně s vedením hradeckého týmu a, a, tenkrát a přestoupil jsem hned na hře do Hradce, takže, takže nechci to nazývat přestupní stanice, ale, ale Vidiný mám pořád vejš. Hmm. Když se trošku vrátíme tou tvoji cyklistickou historií nebo minulostí, a, tak a, vlastně z BKCP se pak srodil Korendon uh, a ten tým už tehdy začal vystrkovat růžky na silnici, ty si dokonce vyhrál jednu etapu na Art Race of Norway, což i teďka je velmi prestižní závok a mezi prvodivizní týmy. A vypadalo to velmi nadějně, že bys uh, vlastně mohl být i teď členem současného olpecinu, ze kterého. Ale vlastně BKCP Korendon je teď kde pořád jezdí Vanderpool, Co se taky nepovedlo? Tak uh, uh, bylo to určitě na dobré cestě. Já jsem ten poslední rok uh, na té silnici, kdy, kdy vlastně od, od Jara jsme věděl, že ten tým bude přestupovat do, jako do Prokonty, to znamená do druhé divize. Tak uh, od Jara jsme tenkrát měli už tomu, i jako cyklokrosaři tenkrát rizí. tak. Uh, Měli jsme kvalitnější závody, aby jsme se na to líp připravili. E, Náře jsem měl dobrý výsledek na Bukle Mayan ve Francii, potom to navazovalo dalšíma závodama, pak v Arcticu se mi podařilo tu etapu vyhrát. E, potom jsem měl malinkou pauzu, e, trápilo mě zranění kolenen. A potom mistrovství Seta navazovalo, tím, tenkrát jsem byl poslední rok 23, myslel jsem taky na na nějaký dobrý umístění, bohužel to nebylo úplně taky podle představ. Hned po tom mistrovství světa, tak jsem naskočil na cyklokros. Tenkrát jsem přestoupil do elity, byl jsem první rok v elitě. Byl to trošku šok po té silnici, nebyl jsem na to úplně připravený, ale s týmem jsme se nějak domluvili, že, že dojedu do konce října závody, pak jsem měl mít pauzu, a v prosinci měl následovat uh, nějaký soustředění už tenkrát uh, s budoucíma závodníkama toho pro konty. To se pořád oddalovalo, oddalovalo. Uh, nakonec byl leden. Uh, já jsem od trenéra tenkrát dostal nějaký, nějaký informace o trénování a tak, ale koncem ledna tak mě oznámili, že, že mě ještě vzít nemůžou. Oddálili to vlastně na přechodný období od 1. dubna nebo března, tuším, že to bylo. A za 14 dní se ozvali znova, že, že mám co nejdřív jako přiletět do Belgie. Tenkrát jsem tady jako zimu trávil víceméně doma, jenom jsem si udělal jedno takové kratší soustředění, abych, abych, nebyl nucený jezdit tady, tady v té zimě. No, přiletěl jsem do Belgie a oznámili mi vlastně, že, že do toho týmu mě vzít nemůžou. Nabídli mi tenkrát e možnost zůstat ještě v jejich development týmu. A ale to jsem, to jsem tenkrát odmít a trošku znechucený jsem, jsem se vrátil domů. Přemýšlel jsem chvíli, co jak vůbec bude, protože se mě to hodně sesypalo. Ta smlouvu mi slibovali už e vlastně od, od, od konce léta, takže, takže mě moc mrzelo, že to nevyšlo. A potom, jak už jsem říkal, tak jsem byl nucen si najít to přechodný angažma v tom Německu, no. V tu chvíli, když se ti tak trošku zbortí svět, jak jsi se s tím popral? Že tak. jenom to vypadá, že budeš mít super, super budoucnost, že ten tým bude růst a počítá s tebou a najednou ti řeknou, že pro tebe nemají místo a ještě ti to řeknou v lednu. Hmm, bylo to jako hodně složitý, no, ještě ještě to bylo odvodění, že to v tom týmu tenkrát byly trochu jiný zájmy třeba sponzorů. Ten tým v tu chvíli jako tím, že, tím, že přestoupil do té vyšší divize, tak samozřejmě to byla i otázka trošku peněz a, a všeho. A hodně mě to mrzelo v tom vlastně pod vedením toho týmu. Jsem strávil čtyři roky v té Belgii, měl jsem tam i nějaký dobrý osobní vztahy s, se členem těch toho týmu i realizačního týmu, takže, takže mě to moc mrzelo, byl to, byl to, opravdu šok. Já jsem v tu chvíli, když jsem se vrátil domů, tak jsem přemýšlel, jestli, jestli pak na tom kole budu jezdit vůbec dál. Nicméně od malička mě to kolo strašně baví, takže jsem si nějak urovnal hlavu. Přihlásil jsem se tenkrát na, na školu, na vejšku, že, že, zkusím studovat a, a, přitom závodit. Pak se vozval německý tým, uh, dohodli jsme se tam a nakonec během nějaké té sezóny jsem zase to všechno přehodnotil. Za, začalo začal mě to hrozně znovu bavit závodit, i, i když jsem byl v vozovkách s menším týmu, než, než byl tenkrát korendon, takže, takže uh, se to takhle jako zase přetočilo a já jsem moc rád, že to tak dopadlo. školu jsem nakonec nedodělal. Bavilo mě dal jsem přednost tomu kolu a, a rok na to už, už se mi vlastně podařily super výsledky za Hradec, i když tam byla ta nucená zase covidová pauza, takže, takže to bylo hodně za ty dva roky, ale, ale jsem rád, že jsem tenkrát jako s tím, s tím neseknul. Hmm. Takže ten titul mistra republiky na silnici ale asi bylo obrovské učinění. Určitě. Určitě bylo to bylo to jakoby i v té sezóně, no. to angažmá mě hrozně nakoplo v Hradci, celou, celou, zimu jsem tomu dal fakt 100%. Na že když jsme odjeli na první závody do Chorvatska, tak po týdnu jsme se vrátili, že pak začal ten covid, ale, ale měl jsem možnost v, přes tu celou dobu jako tak hodně trénovat s bráchou, hrozně jsme si to užívali. Střídali jsme kola, horský grevla, prostě silničku a pak začaly závody. Mně se od začátku dařilo a, a ta sezóna mě zase uh, hodně nakopla. Takže že to bylo, bylo to takový zaobměnu za ten rok předchozí a, a i za ten možná covidový, covidovou pauzu. No. Hmm, když se trošku ještě vrátím do té, uh, do Belgie, jaká je atmosféra v takovém týmu, kde přece jenom ty belgické krosary jsou? Je to hodně konkurenční prostředí když to třeba srovnáš teďka s tím českým týmem, kdy v, myslím, že v Alkovu máte dobrou partu. Jo, jo, tenkrát jsem přišel, bylo mi fakt, šel jsem vlastně prvním rokem do 23, takže, takže bažant tenkrát z juniorů a ten cyklokros je hodně individuální, každý tam na ty závody odjede s svým autem, se svýma mechanikama, potkáváme se uh, víceméně na startu s těma klukama, občas třeba na tréninku na trati, řekneme si co a jak, ale, ale je to fakt hodně individuální, I v tom závodě se nedá spolíhat na nějakou týmovou taktiku, je to prostě hodina doraz, takže každý tam jede sám za sebe a potkávali jsme se třeba jenom v týdnu na, na nějaký společný tréninky úterý středa, kde jsme zůstávali jeden na, hot, na hotelu, v který jsme jezdili silniční trénink ve středu cyklokrosovej a takhle probíhala ta sezóna od září až, až do toho, do toho vlastně do konce února skoro, pak byla nějaká pauza po sezóně a navazovalo na to soustředění na jaře a potom silniční závody. A tenkrát to bylo pro mě fakt škola, ten, ten, první rok, tak dělal jsem ještě maturitu. Týden potom, co jsem odmaturoval, tak jsem byl na startu okolo Belgie. Tenkrát s Tomem Bonenem prostě quickstep nabitej, jako bylo to, koukal jsem na ně fakt fakt z dálky, ale, ale bylo to super. E, taková ta, ta úplně silniční jakoby taktika v tom týmu fakt ještě tenkrát tak neprobíhala. E, Každý to bral spíš i jako přípravu na tu zimu, ale s tím, jak e, vlastně se, se Matthew van der Poel zvedal, e, celkově všichni ty závodníci se zlepšovali, zlepšovali na silnici, tak jsme byli rok od roku nucený víc a víc pracovat jako tým to ten první rok ani tolik nebylo, že by jsme třeba někde měli udávat tempo toho balíku, když jsme měli žlutý dres a takový, takže já jsem se postupně s tím týmem, jak ten tým se zvedal, tak řekl bych, že jsem to měl já a rok od roku jsem se v tom týmu učil víc a víc věcí. Takže ten tým, když už jsme tenkrát v tom roce 2018, přestupovali nebo měli jít už o ten, o ten level vejš, tak, tak ten tým byl na to připravený a, a myslím si, že to hned potvrdili. Jsem, tenkrát tam přibylo ještě do závodníků, jenom v uvozovkách jako ryzej silničářů, ale, ale myslím si, že tenkrát ten, ten tým jako dobře fungoval a rok od roku jsme byli silnější a silnější a dokázali jsme právě i na té silnici závodit jako ty silniční týmy když hmm, se podíváš vlastně do českého týmu, Alkov, to konkurence by tam mohla v tom, že zase všichni se chtějí ukázat. Těch šancí během té sezóny je určitě míň. Ty máš tak 40 závodních dnů do roka, si myslím. Je určitě míň a všichni se chtějí ukázat, takže jak tam u vás funguje ta spolupráce. A jinak zase navenek působíte, že jste super parta. Jo, jako parta, parta když jsem do Hradce tenkrát odešel, tak jsem z toho byl Uh, hodně překvapený tím, že jsem ty první roky v, tý, v těch mužských kategoriích strávil venku, tak přece jenom ta atmosféra je trochu jiná, ale v uh, Hradci tenkrát, když jsem přišel, tak, uh, tak jsem si fakt připadal jak uh, kolikrát s klukama někde u piva, že ta atmosféra byla fakt fakt super. Při každý večeři, na každém soustříjení, na jakýmkoliv týmovém srazu, takže, takže to, to bylo takový uvolněný. A v těch závodech tak uh, většinou... V tom týmu, tím, že spolu trávíme hodně času, ten program program jezdíme většinou jenom jeden, takže, takže víme, kdo jak na tom aktuálně je, a, a, a dokážeme si nějak říct, ať už před závodem nebo během závodu, kdo na tom, jak je, a chceme, je tam taková atmosféra, že chce, chceme jako ten tým ukázat, takže ten tým, když vystupuje vyloženě jako tým v tom závodě, tak, tak je to i taková trošku rána pro ty soupeře a a, a, myslím si, že díky tomu máme pak navrh, takže konkurence tam je, ale je to taková ta zdravá, bych řekl. Sledujete podcast Wheel Cycling s Adamem Těupalíkem, my se dál budeme věnovat tomu českému pelotonu. Kde jsou podle tebe největší limity těch českých závodníků v českých týmech oproti třeba týmům z okolních zemí nebo z evropských zemí, kde přece, když se podíváme do Německa a do ostatních zemí, tak tam mají větší cyklistickou infrastrukturu, mají třeba veliký závod, kde se, kde se dá ukázat, určitě rada těch týmů má vyšší rozpočty, a nebo úzký kontakt na nějaký druhodivizní nebo prvodivizní tým. Kde jsou podle tebe ty největší omezení, kde to mají prostě ty Češi těžší dostat se do zahraničí? Hmm, tak když zůstanu úplně u těch, u toho nějakého přestupu z těch mládežnických kategorií do do té elity, tak tak, když budu brát tu, tu základnu, tak je v naší zemi menší, ale neřekl bych malá, ale vidím trošku limit v té práci s, těch, s těma juniorama a pak, když přecházejí vlastně do té, do, té, do té mužské kategorie, když ty kluci se v těch juniorech prosadí, dokážou si sehnat třeba to, to angažma v zahraničí v nějakém devotýmu nebo i v menším menším týmu, který třeba jezdí uh, na západě jen ty poháry taky těch daných zemí, tak, uh, tak to jsou určitě, určitě to někam posune nebo, nebo, tak, ale potom je tu spoustu taky závodníků, kteří budou jsou zůstat, v těch českých týmech a pak si myslím, že tady trošku chybí uh, asi ten počet závodů, Přece jenom Český pohár má super úroveň, ale, ale těch závodů není tolik. Takže ty závodníci mají o to míň, míň šancí se někde ukázat. A pak to, když to vezmu z těch větších týmů českých kontinentálních třeba, tak tam si myslím, že ta nevýhoda je, je malinko toho, že že třeba v, v jako. České republiky v, působí v zahraničí nebo i v těch týmech málo, málo lidí, kteří se pohybou kolem té cyklistiky, ať už to jsou třeba sportovní ředitele nebo, nebo, nějaký manažeři, ale kdokoliv, jsou to kontakty, maséři, mechanici, tak všechno jako by dost pomohlo. No. takhle těch, těch, lidí je málo, ale i přesto si furt myslím, že na to, jak malou tu základnu máme a, a, a i na velikosti státu a tím, že cyklistika je samozřejmě oblíbená, ale řekl bych spíš taková ta cyklosturistika v Čechách, každý Čech rád jezdí na kole, ale to závodění a ta závodní cyklistika je přece jenom jinýho, něco jiného, takže takže malinko si myslím, že nás brzdí tohle, ale, ale je vidět, že i, i tak se ty, ty závodníci dokážou dostat ven, takže takže si myslím, že to úplně špatný není, určitě to vidím nějak jako optimisticky. Příkladem je tvůj brácha, který závodí výborně v kategorii 23 let. jsme ho viděli závodit v Austrálii velmi pěkně na, na světovém šampionátu. Na příští rok má podepsáno development týmu z Ameriky, The Education First. Um, ty jsi ty 23 kategorii, kde se startuje v reprezentaci a máš dobré možnosti se ukázat. Přece Nations Cup a Veneer jsou to výborný závody a velmi sledovaný těma zahraničníma scoutama. Ty jsi tyhle roky strávil na krosovém kole. Není ti to teďka trošku lítos, když se podíváš zpátky? Je ti 26, ne, že by ti byl vlák, to vůbec nechci říkat, ale přece jenom ta, ta možnost ukázat se na silnici ve 23-kách je pryč. Hmm. Já jsem nějakou tu možnost měl. Jel jsem všim, dvě mistrství Evropy, potom mistrovství světa v Innsbrucku, jako za 23 ale, ale těch startů bylo méně. Mrzí mě třeba, že jsem neskusil Tour de la nebo 23. Giro. To byly určitě jsou krásní závody a takový ty, ty největší nebo nejprestižnější pro tu kategorii. Ale v, v, jak jsem říkal, já když jsem přišel z těch juniorů, tak jsem měl hlavně nastavenou hlavu na ten cyklokros. A ty cyklokrosové sezóny jsem měl každou, každou, bych řekl dobrou, tý 23. Každý rok jsem, jsem dokázal už je jako prvoročák uh, bejt být na pódiu na, na závodech Belgii nebo na světovém poháru, takže, takže z téhle stránky toho nelituju, ale, ale, mohla by ta třeba budoucnost už tenkrát být třeba jinde, no, kdybych si zkusil hlavenýr nebo tyhle závody, ale, ale teď toho zpětně nelituju. Vyzkoušel jsem si víceméně všechny ty čtyři za sebou plný sezóny cyklokrosový v Belgii. Jsem měl většinu největších závodů, takže takže nelituju. Uh, Tvoj brácha taky krosař, uh, velmi kvalitní. Uh, je to třeba i tím, že tehdy nebylo tak populární po vzoru Pitcocka, Vanderpula, Fan Arta ty disciplíny kombinovat? Uh, taky. Nebo se možná považoval, že to ne. není možný? Ne, tak no. Cyklokros úplně kdysi dávno se bral hodně jako doplňková disciplína, pak se to trošku změnilo, byly, uh, byly vyloženě cyklokrosový stáje, funguje to trošku i tak i dodnes, a s tím příchodem Thunderpoola, který, který byl fakt schopnej e, zajet perfektně jak na té silnici, tak, e, tak i v tom cyklokrose pak tomu přidal horský kola. E, navázal na to Wout van se silnějším angažma a teď je to Tom, tom pitko, který, který to kombinuje, řekl bych, ještě líp než, než Thunderpool. Takže možná se ten pohled na ten cyklokros trošku změnil, ale tenkrát ještě, nebo tenkrát, je to pár let zpátky, ale, ale, myslím si, že, že tohle nikdo ani moc nečekal a, a ten cyklokros si tak jako víc hrál na tom, na tom svém rybníčku. Teď, když se podíváme, tak i ten cyklokros se v tom ledu změnil. Ryze cyklokrosový stáje, jako je třeba Marlux nebo... Uh, Balo tak, tak ty týmy vždycky uh, fungovaly přes to léto jako přípravu na ten cyklokros, jezdil velký závody v Belgii, ale nebyl na ně na ty závodníky žádný tlak. Když to v poslední dvě, tři sezóny, tak tohle se taky hodně změnilo, ten, ty oba týmy i ty ze cyklokrosový, tak najednou začaly mít výborné výsledky na té silnici a, a, jenom se ukazuje to, že ty cyklokrosový závodníci jsou konkurenceschopní v těch jiných disciplínách a, a, a ta kvalita je, je vysoká. Myslím si, že Prvních 15-20 závodníků z, z cyklokrosu, tak těch nejlepších, tak jsou, by byly právě platní členy jako World Tour týmu. Takže ta, ta úroveň je vysoká a, a tlačí se na tu, na tu kombinaci, aby byly dobrý přes léto i přes tu zimu. No. Když zůstáváme u krosu, kde jsou největší benefity právě téhle uh, disciplíny? Je to závod, který se jezdí hodinu, jedeš úplně naplno, běhá se ta šikovnost, ta je úplně úžasná vaše. kde pak jsou ty benefity třeba pro tu silniční cyklistiku, kde ten na tom kole prostě závodíš 5-6 hodin? Hmm, je to, tohle je zajímavá otázka. když se podíváme, tak asi každý ten cyklokrosař, i když v tom cyklokrosu jeden tu hodinu, je plně soustředěný, všechno musí zapadat, ta technika, rychlost, vytrvalost do jednoho, tak pak na té silnici se zase ukáže ta jeho silničářská schopnost, takže Thunderpool s fanartem jsou výbušní závodníci, i přechod tenkrát z Deníka Štybara, tak, tak jim hodně, hodně nahrával na ty jarní klasiky, kde kde je potřeba mít nějaký ty dovednosti na tom kole, výbušnost a pak k tomu přidali tu vytrvalost a rázem z toho byly takový ty klasikáři. Ale jsou tam i závodníci z cyklokrosu, třeba Quinten Hermans, který má za sebou už taky výbornou, výborný, výborní silnější sezóny, tak ten třeba zase dokáže výborně zajíždět ardenský klasiky. Já si myslím, že třeba u mě by to bylo dost podobný, že ten že ten uh, nebo takovou tu, tam kde bych se viděl já na silnici, tak jsou právě závody takovýhle typu. A takže ten cyklokor zdá každému něco. Někdo, někdo někomu někdo může být i třeba výborný časovkář z toho, je to prostě hodina, ale, ale je, to jak, je, je to jak z dráhy. Jsou dráhaři, kteří jezdí vytrvalostní disciplíny, jsou výborní sprinteři, ale jsou dráhaři, kteří jezdí vytrvalostní disciplíny a pak dokážou vyhrát celkové Tour de France. Takže ten určuje to, je taky, určitě to trochu ten somatotyp i třeba toho závodníka tak. Takže tohle je docela zajímavá otázka, ale, ale hlavní výhody toho, toho cyklokrosu asi vidím vidím v takové ty výbušnosti v, v, a v těch dovednostech na tom kole, protože to, co umí jako cyklokrsař s tím kolem, tak to jsou fakt, jsou to jako výborní technici, nebo i, i celkově jako s tím kolem jsou, jsou hodně zřitý, no. Hmm, – Určitě teda i pro ten start vlastně cyklistikou pro, pro děti je tohle, považuješ to za nejlepší disciplínu? Uh, – Nechci tady v, v, nějak nějakoby hodnotit ty disciplíny, ale, ale myslím si, že u těch mládeže je dobrý dělat vždycky dvě ty disciplíny kombinovat. Hmm. Ať už je to dráha silnice nebo silnice k cyklokros, silnice horský kola nebo cyklokros horský kola, takže čím víc těch závodů bude to, to děcko mít nebo ten mládežník v odjetejch, a tak nazbírá víc zkušeností a v každé ty disciplíně je něco navíc, takže si myslím, že, že je to dobrý kombinovat. Hmm. I ty se ke crossů vlastně pořád vracíš, mluvili jsme tady o těch hvězdách, Vanderpool, fan art, je i tohle pro tebe možnost, ty disciplíny takhle kombinovat, takhle vlastně plynule navazovat, teďka když se odjel tábor, tak právě Quentin Herman tam startoval a ještě na podzim startoval v Itálii na jednorázovkách na silnici, takže vlastně bez nějakého moc dlouhého odpočinku. Jak je potřeba ten kalendář pak upravit, nadávkovat to, aby se člověk prostě za jednu sezónu úplně nezničil? Je to... Chce to určitě nějak promyslet. Letos jsem měl, měl, nebo měl tu možnost sledovat Michala Boroše, našeho nejlepšího cyklokrosaře, který jináře taky přišel do Hradce a je to můj tréninkový partner takže jsem sledoval tu jeho přípravu a i ty roky předtím jsem o tom, o tom hodně přemýšlel, ale ale uh, myslím si, že je dobrý včas si jako říct třeba v, během té sezóny, teď teď si dám opravdu tu pauzu, uh, pak pojedu tenhle závod, tenhle závod uh, nebudu třeba v té top formě, pomůžu v ostatním, rozjedu se uh, a pak naskočím do té cyklokrosové sezóny, takže... Je potřeba si tam dát nějaký, nějaký ty cíle a nebrat to fakt závod po závodu. Takže takže v, e, t, nějaký to plánování a Quintin Hermans, e, určitě, když jsme ho zmínili, tak e, tak má za sebou super sezónu, měl tam trošku pauzu, ale teď, e, teď je naplno vlastně září, říjen a nevím, jaký má plán teď, jestli jak dlouho chce, chce ty cyklokrosy, nebo kolik těch startů chce v tom cyklokrosu. ale, ale určitě si myslím, že to mělo taky trošku v hlavě a, a, a dokázal se na to skvěle připravit hned, hned druhý start včera v táboře, tak, tak se mu povedl a, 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 zvládá to. No. I ty se k tomu krosu pořád vracíš. Je to pro tebe tak, že skočíš z toho silničního kola a prostě takhle přepneš a jdeš normálně krosový závod? No, je to, je to, tak, ale zároveň není. Já, když jsem jel před prvním krosovým závodem, tak, tak jsem na tom seděl asi dvakrát, tři, třikrát. Měl jsem možnost, protože teďka vede mládežnický oddíl, tak si se jedno odpoledne tam svést s těma mládežníkama a takový to úplně první první nasednutí na to kolo a jízda v tom terénu, tak, tak to chvíli trvalo, ale, ale, pak si myslím, že, že, že už mi to šlo, jsem, jsem, si to, mě to hrozně bavilo, takže, takže to, to možná stačilo, ale, ale, pak to závodní tempo je přece jenom jiný a v tom závodě pak ta chy, technika chybí, takže bych řekl, že to chvíl, chvíli, trvá jedn, dva, tři závody, než, než, se tam ten cyklokros zase zarije. A z takového toho dlouhodobého hlediska, tak Myslím si, že jsem v tom cyklokrose jako určitě něco ztratil, ale, ale kdybych se třeba k tomu znovu vrátil, tak si myslím, že za, když uh, zkusím hádat půl sezóny, tak, tak uh, jsem schopný zase za zase asi na té úrovni, když, jako když jsem z toho, z toho cyklokrosu odcházel, takže, takže to se nezapomíná, ale, ale jak jsem říkal, ten cyklokros se mění, silniční cyklistika se mění, takže nedokážu takhle jako odhadovat přesně, no. A k tomu krokosu se teďka teda vrací spíš z takový sentimentality, nebo že tě to pořád baví, nebo je to kvalitní trénink? Je to, asi to má víc důvodů, za první mě to hodně baví, letos nám silniční sezóna končila koncem září, takže chtěl jsem to trošku ještě protáhnout přes to léto, ten srpen mi nevyšel, takže tam jsem měl těch startů málo, takže jsem se cítil ještě furt dobře, takže Potom v tom říjnu jsem měl ještě tři, tři týdny tréninkový naplno, z těch jsem odjet tři ty český poháry, pak jsem měl ještě nějaký malý, menší závody u nás na jihu, takže uh, jsem, jsem, si to moc užil, pak jsem si od, trochu odpočinul, teď mám krátkou pauzu a, a zase začnu trénovat a pak nějaký ty cyklokracici si zkusit ještě se Nějaký starty jedou tady u nás z Českého poháru a, a pak uh, uvidíme, jak budou Vánoce. My máme před Vánocema a soustřední ve Španělsku týmový, takže si ještě o tom pobavit taky s trenérem a, a s vedením týmu, jak, jak by to bylo. A pak je ještě možnost nějakých těch startů startů kolem těch Vánoc a zhruba v půlce ledna, tak uh, je Mistrství republiky v cyklokrase. Tam jsem loni taky startovali brácha, ale to bych chtěl znovu. Jak ti v tomhle vychází vstříc tvůj, tvůj tým? Teďka si říkal, máte v týmu vlastně Michala Boroše, který teď je vlastně jde kompletní zatím světový poár. jezdí pěkně a to, už to tam dva krosaři, tak byste mohli vytvořit nějakou skupinku. Tak uh, i, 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 to, i, to, že tam Michal přišel do týmu, tak mě právě k tomu trošku nabudilo, když jsem viděl, jak on se připravuje a, a tak, takže ty pár tréninků jsme teď absolvovali spolu v tom cyklu, kdo se moc, moc mě to bavilo, takže když je, když je, k tomu, nebo když má člověk k sobě ještě toho jednoho závodníka, který jako přemýšlí stejně, pomýšlí, pomýšlí i na tu zimu, tak je to určitě výhoda, ale, ale, já jsem zatím v týmu domluvený hlavně, nebo ta priorita zůstává ta silnice, takže uvidíme v příští rok zhruba v půlce sezony, tak určitě by to chtělo se o tom nějak pobavit, jestli tam je třeba vidina tý další sezóny, nebo ne. Ale začím pro mě zůstává priorita za silnice a chci být od připravený na, na 100%, hlavně na tu silnici. Hmm. A kdyby se ti podařilo to příští jaro, a třeba už by bylo v, někde na horizontu třeba i to zahraniční angažmá, měl by si pořád chuť startovat na Táborskými stacemi světa? To je vlastně leden 2024, hmm. takže příští krosová sezóna. Je to příští sezóna, uh, kdyby, kdyby můj stáv, ať, moje sta, ať můj stávající tým nebo třeba novej mi to umožnil, tak, uh, tak bych tam chtěl startovat, je to doma uh, v jednom mistrovství světa, už jsem tam zažil v roce 2015, bylo to super a tím to byl jsem ještě tenkrát kategorie 23 let, teď by to byl start v elitě, takže, takže kdyby se to všechno sešlo a... a a vyšlo to, tak, tak by to bylo asi super tam startovat. Hmm. E, ještě jedna otázka, tvůj bývalý týmový kolega Johnny Vermeerš je teď mistr světa na, na Grevlu. Je to taková nová disciplína, docela populární mezi tu amatérskou e, skupinou. Jak to vnímáte vy? Že to je tak něco mezi crossem a silnicí. Mm -hmm. No, e, tohle si světa, tak e, měl jsem ho taky trochu v hlavě. Nakonec jsem dal pak přednost těm cyklokrasovým startům, ale, ale, bylo to první mistrovství světa. Ten, ten gravel je hrozně široký pojem. Řekl bych, že to každý musí vnímat asi tak nějak, jak potřebuje, bych řekl. Ale tím, že na startu byli z, závodníci z World Tours i z další závodníci, tak se zase nedalo asi nic jiného čekat, než, než že to si světa vyhraje nějaký fakt jako kvalitní závodník a, a Gianni je super, super, závodník, má za sebou taky spoustu cyklokrosových sezon a i výborných silničních, jezdil výborně klasiky, takže pro mě to nebylo ani překvapení a, i jsem mu to přál, protože se, se známe, takže takže v, asi, asi bych se tomu třeba taky nebránil, kdyby ten, ten tým nebo, uh, nebo nějaký sponzor o tom měl zájem, tak bych, tak bych uh, nějaký rá, závody rád zkusil a, a myslím si, že to je právě odevřený pro taky zase pro víc typů těch závodníků, že uh, každý by tam si tam najde v, zase v té disciplíně něco svýho a, a možná se to trošku podobá tomu cyklokrosu i té silnici, nevím, ale, ale gravel vnímám jako zase něco novýho a, a uvidíme, kam, kam, se to posune, jestli to zůstane mezi jako amatérama vyloženě taková stranda, disciplína, nebo třeba v Americe výzva zase ultra, ultra dlouhých závodů a, a, a takže, takže je to zatím široký pojem a, a uvidíme, kam, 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 to ty závodníci nebo i federace nebo i ta široká veřejnost tuhle disciplínu posune. No. Mm. Teďka už máš po sezóně, startoval jsi ještě párkrát na Toy Toy Cupu, takže teďka předpokládám, že máš trošku volnějc. Mm -hmm. teď, teď vlastně yes. tak, tak, je takový, taková pauza úplně bez kola, pak, pak, začne ta příprava během té přípravy tak zase nějaký to cyklokrosový kolo, protože přes tu zimu je to, je to výborný, výborný trénink na intenzitu a, a je daleko jednodušší trénovat tu intenzitu v tom závodě, než, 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 někde na tréninku. Takže nějaký cyklokros a pak za, začátkem prosince tak máme soustředění vyloženě na, na, ty objemy, na kilometry a, a Vánoce probíhají tak u každého individuálně. Pak na to naváže soustředění koncem ledna, únor a koncem února už, už první závodní závody, závody takže chci, si, chci, se hlavně připravit na to já letos nebo příští sezónu letos mě to tak nevyšlo, jak jsem si představoval a, a chytit, chytit ty výsledky i ty závody hned od začátku. Tři ty první cíle příští sezóny? Ještě nemám úplně hotový ten program, ale, ale jsou tam zase závody ve Francii, Cirque Arden, Normandie, takže, to budou takový ty, ty, první starty, kde, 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 i třeba jsou jako hodně prestižní ty výsledky, takže, takže na, to, na to, to budu směřovat. A dáme díky moc za to Děkuju. povídání a ať se daří. Děkuju. Zadbali jste podcast Wheel Cycling s Armem Čoupalíkem.